Když se Harry Potter vrátil ze hřbitova v Malém Vysánku, kde se ho znovu zrozený Voldemort pokusil zabít, informoval o všem, co se stalo nejen ředitele školy Albuse Brumbála, ale i samotného ministra kouzel. Jenže ten, na rozdíl od ředitele Bradavic, odmítal uvěřit, že ten, jehož jméno nesmíme vyslovit, se vrátil a bude usilovat o moc v kouzelnickém světě, kterému by chtěl vládnout a prosadit do něj své až hrůzné ideály. Ministr prostě nechtěl této šokující zprávě věřit, a to dokonce ani poté, co mu Severus Snape ukázal znamení zla na své ruce. To totiž opět nabilo původní obrys v momentě, kdy se Voldemort znovu vrátil do svého těla. Tím, že Cornelius Popletal odmítal skutečnost, tedy to, že je největší nepřítel opět mezi kouzelníky, neudělal nic proti jeho zbrojení, získávání spojenců a tajným operacím, kterými se měl postupně dostat až k vládnutí ministerstva kouzel. Co kdyby ale Popletal uvěřil, že je Voldemort zpět? O tom budeme spekulovat v tomto díle Potterovy hodinky. Jestliže se vám dnešní video bude líbit, rozhodně mu můžete dát like. A jestli chcete vidět další videa ze světa čar a kouzel, tak nezapomeňte dát i odběr. Jestliže se ti tvorba opravdu líbí, můžeš Cage Dragon podpořit přímo. Buď nákupem merče na stránce Real Geek, kde máte na výběr nejen trička a mikiny, ale i čepice, polštáře a kryty na telefon, ale můžeš to udělat i tady na YouTube v rámci funkce Super díky a také členství, které mimo jiné nabízí to, že dnešní video uvidíš dříve než ostatní. Jak jsem před chvílí zmínil, toto video je jedno z těch, jehož obsah je postaven především na mých názorech a spekulacích, které jsou ale podloženy různými informacemi z knih. A tak můžeme začít tím, proč vlastně Popletal nedůvěřoval Harrymu a vlastně ani Brumbálovi, přestože jeho rady během svého ministrování hojně využíval. O Harrym, jehož příčetnost opakovaně zpochybňovala Rita Hloubková ve svých článcích, totiž postupně Popletal přestal mít valné mínění. No a jelikož Brumbál tomu chlapci bezmezně věřil, pomalu se stával nepohodlným nejen kluk s jizvou na čele, ale i ředitel školy. To samozřejmě vyvrcholilo v momentě, kdy oba tvrdili, že se Voldemort vrátil a bude znovu usilovat o nadvládu nad Británií a poté možná nad celým kouzelnickým světem. Pro Popletala by to znamenalo obrovské problémy, nelehkou dobu a problémy v jeho milovaném úřadu, se kterým si neúplně dobře uměl poradit i v časech míru. A tak v podstatě přesvědčil sám sebe, že je Voldemort stále mimo hru. Kdyby tehdy ale jednal podle Brumbálových rad, vše mohlo být úplně jinak. Ředitel školy sice svolal Fénixův řád, který proti pánovi zla aktivně brojil, ale nemohl v žádném případě dosáhnout toho, co mohlo udělat ministerstvo. To mohlo totiž předejít mnoha událostem a když nic, Voldemortovi přinejmenším výrazně oddálit šanci na ovládnutí celého ministerstva zevnitř, což se mu ostatně podařilo v podstatě už o 2 roky později. A vlastně tomu všemu mohl Popletal zabránit, nebo to přinejmenším oddálit o opravdu dlouhou dobu. Ministerstvo totiž mělo jména smrtijedů na stříbrném podnose. Harry se samozřejmě neměl vrátit ze hřbitova v Malém Vysánku. Voldemort byl přesvědčen, že ho po získání nového těla zavraždí, a tak se neostýchal přivolat své služebníky a většinu z nich oslovit jménem. A Harry samozřejmě tato jména Popletalovi vyjmenoval. Popletal ale odvětil, že pouze říká jména lidí, kteří byli před lety viny už zproštěni. Jenže kdyby v ten moment Harryho slovům věřil, byl by to naopak dobrý argument pro to okamžitě tyto osoby začít vyšetřovat. Možná by všichni neskončili ve vězení, část jmen Harry neznal, některým by třeba nebylo možné nic dokázat, ale minimálně Lucius Malfoy, Crabbe, Goyle, Avery nebo Nott by okamžitě byli v problémech. No a kdyby se ministerstvu podařilo uvěznit alespoň část smrtijedů, samozřejmě by se pánovi zla daleko hůře podnikaly plány, kterými chtěl opět získat moc. Navíc většina osob, které by byly v největším ohrožení, byli ti, co byli ve světě čar a kouzel vlivní nebo pracovali na ministerstvu. S tím vlastně souvisí hned první Brumbálova rada, kterou ministrovi kouzel dal. Vyhnat z Azkabanu Moskomory. Tito splozenci zla se drželi pokynů ministerstva proto, že jim do pevnosti pravidelně dodávalo oběti, ze kterých mohli vysávat všechno štěstí a z některých dokonce i duši, což jinde nemohli. Pokud by se o to pokusili, hned by se proti nim postavili bystrozorové. Jenže co když přijde někdo, kdo jim zaručí širší pole působnosti, a to rovnou celou Británii. Byli zkrátka přirozenými spojenci Lorda Voldemorta a i když by ministerstvo pozavíralo část smrtijedů, kteří zůstali na svobodě, to, že by v Azkabanu jako strážní pořád působili Moskomorové, by pro pána zla znamenalo, že by nebyl takový problém je přesvědčit, že když pomohou jeho služebníkům k útěku, zajistí jim daleko více obětí a tedy i potravy v podobě šťastných vzpomínek a duší. Moskomorové přebývali na malinkém prostoru. Pevnost Azkaban přece nebyla nějak zvlášť obrovská a tam se sice mohli množit, ale čím víc jich tam bylo, tím méně vycházelo na každého potravy a tak zdaleka Moskomoru nepřibývalo tolik, kolik by oni sami možná chtěli.
Když by se rozmístili po celé Británii, kde mohli takto útočit i na mudly, které se jinak ministerstvo snažilo chránit před vším, co z magického světa pocházelo, to by pro ně bylo daleko pohodlnější a to jim samozřejmě mohl zaručit jen Voldemort. Kdyby ale Popletal dal pokyn k vyhnání Moskomorů či k jejich likvidaci a nahradil je bystrozory či jinou strážní službou, daleko hůř by se pánovi zla získávali spojenci uvnitř pevnosti a ještě hůř by z ní dostal své služebníky. Samozřejmě mezi bystrozory či jinými pracovníky ministerstva by určitě také mohl najít spojence, už by to byli ale jednotlivci a nikoli celá skupina, kterou byli Moskomorové. Druhou a rovněž důležitou radou Albuse Brumbála ministrovi bylo, aby vyslal posly k obrům. Rozhodně by ale ředitel školy později připomněl, že zajímat se musí i o jiné tvory, kteří by se mohli k Voldemortovi připojit. Obři byli ale samozřejmě obrovskou sílou do armády. Byli odolní vůči magii, měli obrovskou sílu a chuť ničit, za což se jim stačí revanšovat lepšími podmínkami, než které mají, což není tak složité, když musí žít daleko v horách, mimo dosah lidí, které by tak rádi pojídali. Když Popletal této rady neuposlechl, Brumbál k obrům vyslal Hagrida a Madame Maxim. Ti však postupovali daleko pomaleji, než by bylo možné, a to proto, že je sledovali lidé právě z ministerstva a dvojice nechtěla budit zbytečnou pozornost. Což byl jeden z důvodů, proč se k obrům nedostali dřív a i když byli na dobré cestě k získání jejich spojenectví, nenarušili to jen boje mezi samotnými obry, ale i smrtivědi, kteří si naklonili nového náčelníka. Nejenže by bylo pro Voldemorta složitější vyslat kvalifikované posly, kdyby ministerstvo některé smrtivědy zavřelo. Především by ale cesta za obry trvala daleko kratší čas, kdyby ji podniklo samo ministerstvo nebo Hagridovi a Madame Maxim nějak pomohlo. Ostatně mohlo požádat o přenášedla přímo do zahraničí, přece jen spolu ministerstva různých zemí spolupracovala. Zkrátka, kdyby šlo o oficiální cestu bystrozorů či jiných zaměstnanců ministerstva, nebo klidně i toho Hagrida, dost pravděpodobně by se k obrům dostali dříve než nepřítel a mohli s nimi vyjednávat a přesvědčit je, že jim zaručí podobné nebo lepší podmínky než Voldemort. Nebo jim zkrátka mohli nabídnout něco jiného. Jednoznačně ale mohli mít daleko lepší pozici pro vyjednávání a hlavně tam být daleko dříve. Podobnou situaci pak můžeme vztáhnout třeba na komunitu vlkodlaků, která i kvůli zákonu Dolores Umbridgeové musela žít na okraji společnosti. Bylo pro ně téměř nemožné získat nějaké normální zaměstnání. Větší a větší vliv v této skupině získával Šedohřbet, který nosil plášť smrtivěda, a je více než jisté, že i vlkodlaky chtěl Voldemort získat na svou stranu. Zrušení zákonů Umbridgeové, trocha péče v podobě vlkodlačího lektvaru a lepší podmínky k životu mohly snahy Voldemorta zkomplikovat, ale to by ministerstvo muselo chtít této skupině lidí pomáhat. Naopak jimi velká část společnosti opovrhovala a bála se jich, k čemuž ale pravda měla oprávněný důvod v podobě jejich přeměn. Suma sumárum tedy ministerstvo mohlo při včasném jednání dostat do vězení řadu Voldemortových smrtijedů a podporovatelů. Stejně tak mohlo dříve oslovit jeho potenciální spojence a získat je na svou stranu. I kdyby se to ale nepovedlo, znamenalo by to, že mají obry či vlkodlaky alespoň pod určitým dohledem a v případě, že by se úřadům něco nezdálo, mohli zasáhnout. Stejně tak by se ministerstvo zbavilo hrozby v podobě Moskomorů, kteří by nejen nemuseli zaplavit celou zemi, ale rovněž by neposloužili jako agenti uvnitř vězení, kteří napomáhali útěkům smrtijedů. Jenže nic z toho se nestalo. Popletalovi nestačily slova Harryho Pottera, Albuse Brumbála a dokonce ani znamení zla na předloktí, kterému ukázal Severus Snape a vysvětlil mu, že takto by bez přítomnosti Voldemorta rozhodně nevypadalo. Navíc Popletalův Moskomor zlikvidoval duši a tedy i rozum nejdůležitějšího svědka, Bartemiuse Skrka mladšího, který byl součástí plánu k návratu pána zla do svého těla. Ale i kdyby ho Cornelius slyšel, změnilo by to něco? Ministr kouzel odmítal uvěřit, že by se musel potýkat s nejhorším nepřítelem, jaký kdy mohl jeho úřad ohrozit. A raději sám se přesvědčil, že zatím vším jsou jen Brumbálovi postranní úmysly a touha nahradit ho ve funkci. Téměř rok dělal všechno proto, aby se názor, že je pán zla zpět mezi námi, nerozšířil a pokud možno perzekuoval kohokoliv, kdo tento názor hlásal a měl tím vliv na společnost. A s tím samozřejmě souvisí poslední bod videa, který Voldemortovi usnadnil nástup k moci. Lidé byli neopatrní a neočekávali nebezpečí. Popletal a celé ministerstvo totiž za nepřítele označovalo někoho úplně jiného než pána zla. Ti, co spolehali na úřady hlásanou pravdu, se tak daleko spíš zaměřovali na to, co to zase ten mladý Potter plácá za nesmysly a jak to, že se z ředitele školy stává někdo, kdo údajně chce sesadit současnou vládu. A tak bylo pro Voldemortovi služebníky daleko snazší proniknout do míst, kam se potřebovali dostat. A tam se zbavit nepohodlných lidí, aniž by to někomu přišlo podivné. Nebo je využijí pro své účely. Na to doplatil třeba Sturgis Tobolka, který skončil v Azkabanu. Ještě hůře dopadl Broderick Bode, kterého stály plány pána zla k proniknutí na odbor záhad život. A v neposlední řadě byl daleko menší problém ovládnout či přesvědčit důležité lidi v době, ve které nikdo neočekával, že takové nebezpečí vůbec hrozí.
A tak, když pravda vyšla najevo, na Popletala vše spadlo naráz. Jenže to samé se stalo s celým ministerstvem. Voldemort měl v té době už na své straně řadu důležitých lidí. Získával spojence v řadách zaměstnanců ministerstva. Klebou Imperius ovládnul celou řadu dalších. Připravoval armádu obrů a jiných tvorů a strach, který zaplaví celou zemi. Nový ministr Brousek, který Popletala nahradil, ostatně na tom, že má odejít z úřadu, se kouzelnická společnost shodla jako na ničem jiném předtím, byl tak v nezávidění hodné situaci. Samozřejmě udělal spoustu špatných rozhodnutí, když byl ve funkci, ale i přesto musíme říct, že Rufus Voldemorta nikterak nepodceňoval a snažil se proti němu bojovat. Chtěl, aby nenastala všeobecná panika, možná právě proto, že alespoň částečně věděl, v jak hlubokém problému ministerstvo je. Už však nestačil zabránit tomu, aby se Voldemort fakticky stal ministrem kouzel, i když tuto funkci nechal vykonávat jen svou figurku, kletbou Imperius ovládnutého břichnáče. A ovládnout ministerstvo se mu podařilo právě v den, kdy lidé pána zla obklíčili ministra Brouska, mučili ho a později zavraždili. Přesto neprozradil, kde se skrývá Harry Potter, bojoval tedy až do poslední chvíle. A to všechno ho postihlo proto, jak hloupě se jen před 2 lety zachoval Popletal. Napadá vás ještě něco, co by mohlo být úplně jinak, kdyby Popletal Harryho poslechl? Napište to dolů do komentářů. Pro dnešní díl Potterovy hodinky už to bude všechno. Já doufám, že jste si ho užili. Pokud ano, dejte like, dejte odběr a těším se na vás u dalšího videa na kanále Cage Dragon.